Asi neprojede, co? No! Poprvé sklizeň horčice. Je tu další díl ze série Farming Simulator 22 Poslední kolonie. Čau, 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 já jsem se nečekal 11 z Ginky Brsta, zavítám vás u nového videjka a jdeme na to. Farming Simulator 25 si můžeš předobět na pomocí odkazu pod tímto videem. Podpoříš tím další tvorbu na tomhle kanále a navíc tím i k základní verzi získáš speciální zlatý New Holland CR11. Můžete se klidně vrnout teda na tu kukuřici. A já zatím zkusím vymyslet ty kombajny, co by teda tady se nabízelo. A jako možná by se tam mohli stínout. Třikrát CX. -ko. Já bych teda radši vzal asi jako, aby jsme to měli trošku různorodější, ten vozový park. Taky se nevzít třeba, můžeme klidně vzít třeba jako jedno CX a k tomu vzít nějaký ještě jako další kousky. A to je takový jako na, na to, na střídačku trošku. Ale když bychom vzali Teoreticky. 490 koní by se dalo vzít. Kdyby se vzal ten nejvýkonnější model. Jo, tady by byl 455, dobře, tak kdyby se nevzal 490 koní, ale byl by se, dalo, by se, no tak ono by se dalo vzít, čekej. Mohli se to brát kolem 400 koní. Že by to byla 880. No ono to nejbude stejně úplně přesně, takže ono to stejně bude jako plus minus 50 koní jako minimálně, takže nějak by se to tak prostě nakombilo, že by to bylo mezi 400 a 500, no. Ty já se tady musím nějak dostat dozadu. Těch 40 mega zmizelo nějak rychle, jako jo, no. To zmizí vždycky rychle. Tak, co myslíte, povede se nám tam ta... Fakt, to teda za to bude připojit v pohodě za ty kombajny, ale... No to je, to se tomu ještě líp víc pomohlo, když se to úplně dosekalo takhle. Hej, to tam ani absolutně nepůjde dát, ne. Je mi fakt zajímavé, jak to tyhle liště mají myšlený, protože to se na to jako... To se tam ani, to tam ani nedosáhne potom, ne? Nebo nemusí to nějak jako rozložit víc ten vlek? Roztáhnout nebo něco? Protože to je ten origo od té lišty. My jsme teda vlastně mohli použít i ty basic, to vlastně ničemu nevadí, ale to musíš rozpojit. Jakože rozpojit ten vlek, jo. Počkej, tak já to zkusím schválně. Já tuhle lištu odhodím bokem. Líp by se s tím najíždělo a dělalo, kdyby se to úplně nedosekalo vždycky. A teoreticky, jo, takhle. Ono se to jako může odpojit takhle. a na to to jako nahodit, akorát potom jak se to tam povede připojit na to, nedá se to nějak počkej roztáhnout prostě jako myší nebo něco ono by to jako mělo fungovat v pohodě, ale nevím úplně jak to pak je, Já, ono se dá odpojit nahodit na to ta lišta to je strašná motanice tady teďka Když máš lištu na komeně, tak ji připojíš na tu zadní část potom připojíš předek tak zkusíme no, Ono je blbý to, že... Ale ono by se to mělo nějak roztáhnout samo právě. Ono by to mělo právě jakože fungovat dobře, jenom jsme to moc nevěděli, jak to použít předtím. Ono to nejde napojit, ale jde právě, jenom se to musí napojit dobře. Tak, teď to tam máme spojený. A s trochou štěstí... Předpokládám, že by to na tuhle stranu teďka mělo jít normálně tam napojit. Jo, takhle. Jo, super. A teď to máme připojený. Takhle to funguje, dobrý. Tak to není špatný reálně, no. Jenom se s tím musí, ono hlavně je, je, se tam nesmí všichni rvát skrz sebe a pak se to bude dát normál, normál, napojit normálně. Ale dá se to použít takhle. Jenom se to používá trošičku jinak, než jsme zvyklí u těch jiných. Tak, já se pomalu připravím tady už s tím kombajnem k tomu poli a bude muset ještě koupit vlastně vlečky, co? Protože my máme jenom sbíráky. Ačkej, já to tady můžu teďka udělat tak, že to prostě... Odpojím takhle. Tohle si tady odvezu bokem. Tak, z ještě to odpojím. Tak. Tak si můžu tu lištu tadyhle odhodit. Což by bylo lepší teďka. Tadyhle ta část potom manipulace s tou lištou bude praktičtější asi traktorem potom, když tak, ale... Ale jakože dá se to. Tak jenom bude dobrý vždycky, když budeme manipulovat s těma lištama, abyste to vždycky dělali fakt jako 4 km od ostatních, protože tam je potřeba strašně moc místa na tu manipulaci. Čekej, já teď nevím, jestli to bude ze které strany se to připojovalo. Když ono to nemusíme zapojovat do sebe, já to tady nechám takhle, ono to se tady zapojovat do sebe nemusí teoreticky. To je až potom na ten převoz, tak a to tady nechám takhle. Jenom ať je to u sebe, ať se to nestratí. Tak, a vyřešeno. Takže kombajn je ready a já teda koupím ještě ty vleky. Co tomu nechtělo ani moc teda... Já si myslím, že to, to nezastaví ten kombajn. Tak, ee... koupíme teda... Jo, že tam je ve slevě Volvo, tak jako to by se dalo koupit, no. Jako, já bych pak sice radši použil, možná nějaký táče z modu, z modu na druhou stranu. To Volvo jsme taky dlouho nepoužili a je to z DLCčka. Takže asi ho můžeme koupit, to je taky docela dobrý. Já bych ho koupil, hlavně ta sleva se musí využít, že jo. Tak majáky samozřejmě musí být. Jo, dáme tady dodatečná světla, jsem ten video je vždycky k tomu. Ten by možná šel, já se podívám ještě, já už si nepamatuju, jak byl velký ale teoreticky. Tak, 1,7 milionů. Potom... Jo, tenhle ten. Hmm. Tohle by jako šlo, no. A já mám pocit, že my jsme, no ale bude tady tenhle ten, ale to, to bychom ani nedosáhli tam. Jako ono to nebude nějaká úplně obrovská kapacita tohle, zase na druhou stranu aspoň to zrovna k tomu Volvo bude asi takový jako vyrovnanější, no. když to dáme s tím rozšířením, 24 metrů krychlových, jako není to úplně nějak hrozně moc, ale k tomu Volvo se to docela hodí, no. Tak to můžeme dát. Tak. I za docela dobrou cenu ten návěs. Tak a co pak to chce vymyslet vlečky za traktory, ty asi klidně koupíme stejný. Co myslíte, nějaký nápad na vlečku za traktory, potom na odvozy sklizně? Kron X, jo tyhle stykrom. A to by taky šlo, no. Jsou tady ty Roland, nebo by se, počkej, jak, na tom jsou velikostně ty Roland. Ty jsou, tady jsou nějaký až 32, až 51, ono to musí i dosáhnout výškou, no. Šel by i ty Rudolf, ale to už by byla zase asi moc malý. A nebo nějaký Fleagle, ale ne, asi to znamená tahle sta. Tam byly ještě nějaký jiný Fleagle, myslím, že vlečky ne. Podle mě. tak jsou tady nějaký jako ještě ze základní hry, ale to už záleží. Do střílážní vlečky to moc nedáš, no právě, že dám. Tady se dá dokonce i diamanty a zlato, nebo co to tam všechno je do týhle, zdá se. Tak já to na kombi, ať máme každou jinou, know, ať, ať to, je takový pestřejší. Zkuste si to pobrat to, zkuste si to pobrat podle velikosti a výkonu traktoru, ať, ať je to nějak rozumně. Já vezmu jednu tu agroliner. No? Pak vezmu tu fortuna, doufám, že teda tahle výška bude dost, a to by mělo snad dosáhnout ten kombajn, doufám, doufám. Že tu jsme určitě ještě nikdy neměli, pak by se dala použít klidně ta Roland, no. Já uvažuji taky kolik těch vleček, ale jako minimálně tři určitě, spíš čtyři, pět. Záleží, kolik nás tam bude právě. Tu tří nápravou Roland, to bychom asi mohli, ale nevezmu asi tu největší, to už mi přijde asi zbytečně, nebo ne zbytečně. A vezmu ten pro tu prostřední. To už mi přijde, že by tam možná nedosáhl kombajn, to bylo jako jistější. Tak, Počkej. Přídavná světla, no to dej. Jo, to jsou nahoru takhle. Ok, tak to nebudem dávat. Tak. No, dobrý ne. A pak je tam ještě nějaká taková zajímavá, co jsme ještě neměli. Takže bych teda zkusil tuhle. To jsme reálně neměli ještě, no. Že bychom zkusili tu prostřední velikost týdle. To zkusíme, já doufám, že to bude použitelný. Ona má dokonce pracovní světla možnost dát, tak já to tam dám. A maják má. Jo, dva majáky. Či co ještě za konfigurace tady. 2, 2, počkej, to jsou jako majáky dopředu, nebo, nebo kde jsou schovaný ty majáky v této konfiguraci? Nevím, ale já tam dám takhle majáky dva. Tak jo, proč ne? 62. Tak, a to už asi bude v pohodě, ne? Tak, jo, my máme ještě vlastně ten návěs, takže takhle to bude už určitě v pohodě. A ještě máme ten kamion, kdyby náhodou. Tak, takže dobrý takže asi můžeme, jak se tam na to, můžeme posouvat čas na tu sklizeň. Ono se to bude muset posunout teda docela dost a bude muset asi ládovat do toho tu bioplinku, ale, ale mohlo by se to snad zvládnout. Máme 55 milionů, tam to nějak bylo. Vysoká poptávka tam po nějaká brutální. Červenec. Tak budeme, teď si myslím, že už by to mělo být v tomhle červenci, jenom musí přestat pršet. Jo, už, už, už to máme. Připravené ke sklizni, super. Tak jenom musí přestat pršet, no. Což doufám přestane. Jak dlouho bude. Dobrý, už přestává, zdá se. Pomaličku přestává. Jo, myslím si, že je dobrý. Jo, může se to zpomalit, podle mě, už klidně teďka. Jo, super. Akorát to máme. Tak můžeme asi jít do sklizně. Bezva. Tak to. Poprvé sklizeň hořčice kterou tady máme přidanou na této mapě. Tak, počkej, bych to mohl rozložit, co? Není to celé zralé, ono se to jenom načítá, ale ono to bude celé zralé určitě. Protože to jsme měli zastavený čas. A to určitě bude celé. Tak, pak uděláme pak asi nějakou GPSku, Ale ono teda... Teď na začátku to asi vezmeme jenom tak kolem a pak až uděláme GPSku hádám. Uvidíme jak to tady vyjde. To má udělanou texturu té horstice, jakože vpravo dole, ten symbol horstice. Má pobranou prostě symbol řepky a trošku překreslený, ne, bych řekl. Já bych se udělal ještě překlad jeden minimálně, já myslím, že to je v pohodě. Má každý z vás čím jezdit? Asi jo, ne, já myslím, že to vychází akorát, že přesně máte každý každý s jakou vlečku a tak dělat, ne? Vypadá to, že jo. Takže já myslím, že to je akorát. Tady to sice vypadá, že to nedozrálo, ale já si myslím, že už to dozrálo. Ono to jenom se asi nenačetla, ta textura tady. Zemk... No, ono se to načítá postupně. Bude v pohodě. Jo, když tak bachá odvozci, ale obecně platí odvozci, že jste se nikomu nemotat pod kombajn, jo, protože doslova prostě, já vždycky, vždycky, říkám, že je dobrý prostě si fakt držet velký odstup, protože my vás, do vás nemusíme vykládat furt, že jo, máme tady prostě spoustu místa. Tak, tady by ušla GPSka možná docela dobře teoreticky jo, no. Ačkej, já možná zkusím, dobře, já zkusím jednu věc udělat, já zkusím. ty vole, který to, já ani nevím, který to je teda upřímně. Já tady prostě vytvořím nějaký vlastní. Tak, jenom chci zobrazit vodítka. Autošířka. No, dobrý, takhle to je v pohodě, ne? To by mělo být hezky. A bych tady dal, Sklizeň, horčice. Uložilo se to? Co to tam není? Jo, počkej, já jsem nějak kliknul na tohle vlastně. Sklizeň, horčice. Tak, velmi skvělé. Možná jsem mohl napsat, co to je za pole. Tak je tam, když tak, GPS. -ka. Tak. tak, já možná se píšu mezi tím, co by se mohlo všechno udělat. No takhle, zkusíme se meknout. Já se docela můžu koukat do mapy při té sklizni. Kde by tak zhruba bylo rozumný, aby byly ty další pole? Kdyby teda na jedno z těch polí byla pšenice, na druhý byly, byla hořčice. No tak asi v podstatě tady prostě nahoře, no. V podstatě tady nahoře by prostě ten prostor zbývající s nějakým rozumným, rozumným odstupem od cesty a od lesa, třeba, tak by se v podstatě mohli udělat jako ty lesy, teda lesy, ne lesy, ty pole na ty další nové plodiny. S že by to bylo jako rozdělené na dvě pole, to by tak akorát asi vyšlo. No. Jak to máme takhle velikostně? To je takhle velikostně. Já si myslím, že když bychom dali další, jako bychom to rozdělili nějak No jako v podstatě by to mohlo být buď takový obdelníkový pole A to rozdělit takhle no Ale že by asi bylo to No, možná by to bylo praktičnější v ten moment rozdělit už i takhle no Že by jedno pole bylo jako takhle A další pole bylo takhle Nebo třeba trošku šoupnutí, aby to bylo zhruba tak jako podobně velký no Zase takhle by se tam dalo udělat nápojení z cesty, ale zase na druhou stranu, když půjdeme takhle, tak je asi jednodušší už je takhle mezi polema, než, než takhle a takhle, jako no. Třeba. Záleží. Protože je docela se to začíná osidlovat ta mapa. Že tohle celý bude prostor na farmu, že jo? Tady pole úplně asi dělat nebudem. A kdybyste náhodou chtěli udělat další louku, podobným stylu jako tady dle tak by se dala asi udělat podobná takováhle louka, pak ještě jakoby tady dle. Ten, ty prostory tadyhle, jak je ta 18, 20, jako by ten úsek bych zatím nechal. A tam bych možná zvážil to post, jako použít na stavbu nějakých výroben a tak. Ale tady by se to klidně mohla udělat další taková dlouka třeba no. Ty mě pak bude zajímavý třeba stavba těch podzemních garáží třeba, co jsme předtím na ně koukali minule. Tam jako je hodně zajímavých modů, co jsme tam dávali. Ale teda postavit silnici jako z farmy do města, jsem teda velmi zdrav, jak uděláme, protože tam jako třeba to nebude samozřejmě v rovině, že jo, takže tam nevím, jak to úplně vybudujem. Uvidíme, jak moc tam bude výškový rozdíl. Já když tak zkusím prostě to nějak zvolit takovou výšku, aby to bylo jako rozumný vůči tomu, kde bude začínat město. A uvidíme, jak to potom bude dál vypadat, no. Jako kdyby tam byla nějaká jako, aby to bylo rovný, aby tam musel být úplně brutální prohlubeň, tak to by jako samozřejmě ne, že jo. To by pak už úplně moc rozumný nebylo. No a pak je na zvážení tady dát ten mod na ty vlaky rovnou. <laughs> to by taky šlo. Myslím tím na ty vlaky, jakože... Ty, co jsem o tom dělal v videu, Up. jo, ty vole, to už tady docela hodně ubylo. Tak to, tak to zvládnem dodělat. Tak už koukáme to skoro hotové, tady akorát tyhle ty drobní zbytečky. A bude. Jo, když se koukám takhle na ten svah, i když ono podél té vody to bude možná v pohodě. Já si myslím, že ta silnice se tam docela zvládne potom, protože tím, že to město je podél, jako bude podél toho jezera, či co to tam je, tak to tam možná vyjde docela hezky, no. Uvidíme, no. Mohli by ve 25 se udělat nějaký větší využití psa, třeba by mohl být i jako pastavický pes, který by hlídal skot, ovce a tak. Jako bylo by to zajímavé, kdyby tam měl nějaký jako větší využití, nevím, jak by to tam teda muselo být úplně udělaný. Hádám, že to bude asi fungovat stejně jako furt. Já tady rovnou vezmu tady ten zbyteček, když už. Halo. <laughs> jsem chtěl vzít tady ten, ten, tady ten bordel, co tu je. Dobrý, já tady další výčást vezmu takhle. Tak, úplně takový, uděláme si komplexní výrobny, že uděláme úplně výrobu v pak si uděláme nějakou výrobu párků a budeme si dělat vlastní hot dogy. Ještě z vlastní rohlíky na to, nebo jaký pečivo. By bylo zajímavé udělat, jako tady postavit tu výrobnu na ty pici, co tu máme, ale já si nejsem jistý, co by tam na to všechno bylo potřeba. Nicméně, jako můžeme si pro jistotu, až byste, nebo vlastně to budeme asi sklízet potom na streamu, tu pšenice, nebo respektive to bude až potom později, tak to uvidíme, ale Prostě, až bychom sklízali pšenici, tak bychom ji mohli dát teoreticky do sila a nechat si ji, kdybychom potřebovali vyrábět nějakou mouku nebo něco. Tak. Dobré. Tak, ano, já vezmu ještě tadyhle ten úplný zbyteček, co tady ještě zůstal, a tím by to snad mělo být vše. Tak, hádám, že asi ano. Jo, my to máme vlastně až na druhé straně, to pole, vlastně ty, ty vleky na ty lišty. Tak asi můžete odvést tu hrstnici, myslím si, že to máme asi všechno tady sklizené. Já se tady podívám jenom na tu techniku a potom jenom zahodím tu lištu na ten vlek. Takže co tu máme? Jo, za prvý je tady teda ta nádrž. Kde je digestát naplněný. Což je takový jako kontejner v podstatě na to. Pak jsou tady různé tyhle ty cisterny na to doplňování ještě. Protože na toho digestátu se tady spotřebuje přece docela hodně. A pak je tu ano od Oxbo, teda tadyhle ten nahnojení. Počkej, je to tam celý pohnaněný, nebo tam kousek, že bych kousíček zkusil jenom? Jo, tady kousíček, OK, tak já kousilínek Zkusím. Aspoň, já jsem s tím jako už samozřejmě pracoval, jsme si ukazovali to DLCčko, ale už jsem s tím pěkně dlouho nedělal. Tak já zkusím jenom malý kousek tady aspoň pohnojit. Tak to aspoň vidíme v Je super, že je to to, no, že... Tady se nám taky dává jako toho digestátu tolik, kolik je zrovna potřeba v rámci toho precision farmingu, takže takže je to taky potom docela jako efektivní Teď tak zase, jo, za mnou ten ukazatel Trvou, ale jako ubývá to docela rychle no Co si budem povídat 20% za jeden průjezd A to je jenom částečný průjezd takovýhle mm -hmm. To podle mě by ani nestačilo na celý zbytek pole A toto nemá úplně malou kapacitu takže ono jako, tak neříkám, že těch 6 milionů litrů se úplně využije, ale jako až těch polí bude víc, tak třeba i ono. Určitě z toho, nevím kolik tady, kolik se válně na tohle pole už tak padlo litrů, ale řekl bych, že třeba 200-250 tisíc litrů úplně klidně mohlo už. No to se možná přestřelil zase tolik, asi vlastně ne, protože to bylo desetkrát tady to. Na tu louku 250, ok. A to je jako to zase ta je vlastně jako že ta byla čerstvě vlastně to ono, jako vytvořená jako nový pozemek nebo nový pole. Ale jako docela to to ono. Docela to každopádně ubyde dost rychle. To je, když vlastně vidím, kolik mi to tady teďka ubylo, tak ono. Je fakt, že ono se to nedá úplně tak stejně říct, protože v každém místě to je trošku jinak, protože tam jsou různý jako zrovna rů, různá půda, že jo? takže se to nedá úplně tak jako obecně asi jednoduše říct. Ani podle velikosti polí. Ty vole, proč mi tam zrovna vyjde, že tam vždycky vynechám. Tak já to tam ještě projedu, aby se neřeklo. Ta aplikace filtru například po by se na mapě minimapě hodila i bez precision farmingu. Jako to jo, ono? To je pravda, to by se mi líbilo třeba ve 25, kdyby bylo, no, jako to samý jako náhled třeba toho, kdybyste tam měli, když jste vytvořili někde pole a tak. Všechny tyhle ty úpravy, aby to tam bylo živě hned vidět. Ale aspoň tohle to prostě stejný jak v Precisionu, no. no pokud vím, ve 25 farmingu Precision od začátku být nemá. Ale možná to potom zase do budoucna vyjde. Já to teďka složím a... Dojedu to aspoň naplnit. Tak, já to tady naplním. Jsem to možná mohl rozložit, aby se jako neřeklo, ale tak to nevadí. Tak, a já teďka to, já teďka hlavně zavezu ten kombajn. Mě zajímá, jak se tam zaparkuje, povede zaparkovat ty kombajny, aspoň do těch hal a tak. Zválen ten kombajn pod lesem, já tomu budu věřit. Ty lesy tady nejsou bohužel nějaký úplně obrovský, takže uvidíme, kde bude nejlepší jako stěžit potom ty... Ale víte, co by se mohli udělat? Mohli bychom udělat to, to by bylo reálně nejlepší. Já bych to udělal pak. Takže stěžíme ten les tady. A ty stromy podél jezera, když to jsou listnatý, tak to teda úplně nevím, ale minimálně bych stěžil potom tady ty stromy, protože stejně tam to bude překážet při stavbě města. Tak to můžeme udělat, že to je jako zakázka prostě pro město, to tam jako vytěžit a že si ty peníze z toho prodeje třeba můžeme nechat, že to je jako služba pro ně, takhle. To zní docela rozumně. S tím, že aby jsme to tam teda mohli stěžit, tak bude muset ty pozemky koupit, ale pak je prostě jako, koup, že dočasně pak koupíme a pak je zase prodáme, až to tam dosklidíme. Nebo to vlastně může město koupit a povolit nám přístup, ale to už je jako celkem jedno. Ale něco takového bychom mohli udělat. Protože když už budeme těžit dřevo, tak ať se to takhle využije, že jo. Tak schválně, jak dlouho mi bude trvat, než to tam zvládnu na to dát. A vždycky přijít na to, se který strany se tam vlastně má najet, jako. A to ani nebylo přesně uprostřed, podle mě můžu vzít ty vozejky, asi to bude nejlepší, no. <laughs> Tohle je jako zajímavý, ale je to na 4 hodiny. To můžem klidně prodat rovnou tyhle vozejky. Já se pokusím s tím kombajnem samotným dojet na farmu. Teďka bez toho, protože by nám z toho přeskočilo jinak za chvilku. Ale jak dobrý, ty lišty prostě můžeme půjčit a jenom to dávat na jiný to. A zkusíme se podívat, jestli náhodou bychom tam možná mohli potom přidat ještě ten lišty, už máme koupený, ale že bychom mohli teoreticky ještě koupit. prošedu uh, proč jdu tudy vlastně, to stejně musím obět. Uh, že bychom mohli dát ještě tam potom mod na ty nějaký ještě, co byly jiný ještě na modamu, Ale tak uvidíme. Tak, sice z nás nebude mít asi tady nikdo moc radost mít, když tady pojedem tímhle způsobem. Ty to já se neprojedu přes most, co? <laughs> ok, to nevadí, tak já to nechám zatím tady. Jak to tady vypadá? asi neprojede, co? <laughs> Asi natěsnul, ne? No. Jako hodně natěsno teoreticky by to mohlo projet. Hodně teoreticky. Asi bude lepší počkat, ale na ty vleky na lišty raději. Bude asi rozumnější tak to tam už asi potom můžete nějak když tak zaparkovat. A ono je právě dobrý, že já jsem tam dával, dával i, i, mod, že my bychom se měli vždycky spavnout, a myslím, že to i funguje, že bychom se měli vždycky spavnout do toho místa, kde jsme skončili naposledy, což je vel velká výhoda u těch baráků, protože když prostě někde, když potom vždycky člověk na konci svého hraní se přesune domů, tak se tam taky objeví. Já si schválně přesunu teďka tadyhle do tady toho pokoje třeba. Se můžu, můžu jakože rozvalit tady na postel a a je to. Taky rozbitý text. Tak mě se tam nějak divně vykreslil, až by, kdybych restart, restartoval hru, tak to bude v pohodě, ale nevím, co se tam Občas to tam divně se, se synchronizuje, když se člověk napojí. Pro tento díl ze série Farming Simulator 22, poslední kolonie, to bude i všechno. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále GameKeeper.cz, ať už to se týká Farming Simulatoru 22, téhle se série, tak samozřejmě i nadcházející série z Farming Simulatoru 25, tak si tady určitě hoďte odběr, ať vám neunikne žádná tvorba. No a v popisku videa máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde ve streamu, hráli jsme tam i tu série multiplayerovou, budeme tam hrát určitě i multiplayer Farming Simulator 20. No a dále máte v popisku i třeba odkaz, kde se můžete předobědnat nadcházející Farming Simulator 25 a podpořit tím další tvorbu. A nebo taky samozřejmě v popisku videa najdete odkaz na náš Ginky e shop kde najdete náš merch. Můžete podpořit tvorbu taky pomocí YouTube členství. Děkuji vám všem za sledování tohoto videa. Mějte se a čiči či, čau, čau.